Vítej ve vyvolávačově žlebu. K výhře ve vyvolávačově žlebu je zapotřebí zničit Nexus, který se nachází na základně vašeho protivníka. Na tomto poli spravedlnosti se nacházejí 3 lajny. Každá z nich má vlastní věže, inhibitor a vysílané poskoky. V rámci výuky budeš plnit řadu úkolů a budeš dostávat rady, které ti dopomohou k vítězství. Na ukazatel úkolů byl přidán nový úkol. Hlavní úkoly jsou takové, které musí tvůj tým splnit, aby zvítězil v bitvě. Vedlejší úkoly jsou dobrovolné. Jejich dokončením se však zvýší tvá šance na vítězství. Navíc získáš i bonus v podobě zlaťáků. Více informací o úkolech si zobraz přesunutím kurzoru na... Výborně! Právě ti přišel tip. Klikni na ikonu typu nad minimapou. Dobrá práce! Sleduj tipy, které se budou během bitvy zobrazovat. Poskoci se běžně objeví po uplynutí 90 sekund. V rámci této výuky se však zrodí až poté, co se svým šampionem opustíš základnu. Můžeme začít s výukou, vyvolávači. Kup si v obchodě úvodní předmět, opusť základnu a spusť tak bitvu. Nedovedu nás na scestí. Společně jsme silnější. Nezapomeň si vybrat nějakou schopnost. Zrodili se poskoci. Vyčistit cestu k nepřátelské věži a znič ji. Vždy se snažím být nad věcí. I nad cílem. Nikdy neminu. Pomocí kouzla návrat se vrať na vyvolávací plošinu. Stůjme při sobě. Sjednotím celý Freljord. Obují na přátelské poskoky. Stačí jediný výstřel. Udělat rychle. Odhalce je skryté. Vystřel. V blízkosti věží dávej dobrý pozor. Mé šípy vždy na něj. Spojenec byl zabit. Pozor! Avaroso, veď mě. Tvůj šampion byl vážně zraněn.
Nejlepší výkony podávám z dálky. Nezapomeň utrácet vydělané zlaťáky. Rychlejší než můj šíp? To asi těžko. Vejdi do džungle a zabij vlky. Jsme na správné cestě. Vyber si cíl. Nepleť si milosrdenství se slabostí.